A takhle nějak jsem vypadala já po vánočních objednávkách. Pojďme si spolu dneska zabalit hned 3 objednávky. První objednávka je pro Nikču a má tady jeden termokelímek. A to konkrétně s tímhle naprosto božím designem. Dáme to do téhle boží zimní obálky. Brčko a čistítko. A nesmí chybět vizitka a dáreček. První objednávka pro Nikču je zabalená. Další objednávka je pro Lucku. A má tady termokelímek z naší nejnovější minimalistické kolekce. Což je konkrétně tento termokelímek a jmenuje se Elegant Flowers. Mimochodem jeden z bestsellerů nejnovější kolekce. Opět použijem tuhle boží obálku. Vizitka a samolepka jako dáreček. Pak je tu už 24. objednávka od naší stálé zákaznici Monči a je docela veliká. Jeden Suncatcher tučňák, jeden set záložek Animals, jeden set záložek Springroll Aesthetic a jeden set záložek Spring. Jak můžete vidět, setů záložek máme opravdu hodně, taktéž i samostatných záložek. Pak je to jeden termokelímek, který nese název Aesthetic, jeden termokelímek Red Hearts a jeden termokelímek tako s barevnýma mašličkama. Takhle nějak teda vypadá celá objednávka pro Monču. Objednávka zabalená, jdeme na další. Další objednávka je pro Kačku. Má tady jeden termokelímek, jedno víčko na termokelímek a set 3 záložek. Takže termokelímek True Crime a jeden set záložek True Crime. Celou objednávku má teda takhle vlastně krásně sladěnou do jednoho tématu. Vizitka a 2 samolepky. Tak jo, další objednávka zabalená. Můžete mi říct, jak jsem počítala a proč chci točit další objednávku? Tohle byly 4. Děkuji za dokoukání, pokud jste to dokoukali až sem. Napište mi do komentářů tyhle 2 smajlíky a uvidíme se u dalšího videa.